neděli 20. září v 10 hodin nastoupili v okresním přeboru fotbalisté Vícemlického Ačka k mistrovskému zápasu proti Otnicím. I když měli územní převahu, prohrávali od 13. minuty 0-1 brankou hostujícího Michala Kašpaříka. I přesto měli Vícemiličtí nadále územní převahu a tu zúročili ve 44. minutě brankou Milana Pacandy. Po změně stran hned v úvodu zvyšoval za domácí Martin Vrána na 2-1. Za 6 minut však bylo srovnáno opět Michalem Kašpaříkem na 2-2. O 2 minuty z penalty opět za domácí skóroval Milan Pacanda. Vícemilice vedli 3-2. V 61. minutě po chybě domácí obrany a následném faulu v pokutovém území vyrovnal hostující Tomáš Kropáček z penalty na 3-3. Závěr zápasu byl nervózní, rozkouskovaný a přibývaly fauly. Do konce zápasu však i žádná branka nepadla a tak se soupeři rozešli smírně za stavu 3-3. V okresním přeboru Vícemilice sídlí na 4. místě. V odpoledních hodinách nastoupili dorostenci Bučovic k mistrovskému zápasu proti Lipovci a zvítězili 5-0, když branky zaznamenal dvakrát Vilém Horák, dvakrát Ondřej Diviš a jednu branku vstřelil Patrik Almáš. V mistrovském utkání mužů 1. A třídy Jihomoravského kraje přivítal FC Bučovice Dubňany. Domáci vyhráli 3-1 po brankách Dušana Svobody, Stanislava Hanouska a Martina Bila. Bučovice momentálně sídlí na 1. místě soutěže.